kolikátý ročník českého mejdanu s Impulzem letos proběhne? Tak, odpověď napište na náš WhatsApp na číslo 605 222 007 a 2 lístky můžou být právě vaše. No já můžu jenom napovědět, pokud snad nevíte, kolikátý to bude ročník, že to najdete i na našem webu Rádia Impuls a pak už jenom pište. Jdu se probírat WhatsAppkami. Pište odpovědi a za chvíli někomu dáme 2 lístky. Michale, jak jsme si to říkali s těmi Kaufland Card kupóny? Nakráčí do rádia, otevře dopisy, pročte e-maily, nastuduje vaše zprávy a odpoví. Tiskový mluvka Saša Hemala. Jste skvělí, posloucháme vás v kuchyni ve Vídni v československé restauraci. Děkuji upřímně, nejenom v restauraci, ale i v rádiu se po takové zprávě pracuje lépe a radostněji. Má odpovědi vždy a na všechno. A co chcete dělat? Uklízet, vařit nám obědy, dělat technika, moderátora, reportéra. Nejdřív nám to pořádně upřesněte a zašlete váš životopis. Pošta Saši Hemaly se otvírá vždy o víkendu. Těší se na vás? Hemala, Saša Hemala. Rádio Impuls. Doprava 007. 4:04 a nejrychlejší dopravní informace z celého Česka. I v den našich 27. narozenin jsme s vámi na silnicích. A pozor, kvůli zúžení vázne doprava na trase Praha-Chomutov na obchvatu Slaného. Přímo v Praze se ucpává jižní spojka před Barrandovským mostem směrem od Štěrbohol na Smíchov. Důvodem je nehoda na Barrandovském mostě. Trhané kolony se sunou na D1 v úseku mezi Velkou Bíteší a Brnem směrem z Prahy na Brno. No a nesmí chybět ani gratulace od vás posluchačů. Přeji Rádiu Impuls dalších minimálně 2krát tolik let, co hrajete teď. Hrajete superové, poslouchám vás od rána, jsem bohužel nemocný, poslouchám jen radši rádio, než sledovat televizi. Zdravím, všechno nejlepší, impulzáci. Poslouchám vás přes tu vaší svatou žlutou aplikaci. Momentálně courám po Německu a poslouchám jenom vás. Tak hezký den. Krásný, ať to jede, hlavně brzké uzdravení tomu prvnímu impulzákovi, děkujeme za to a zapojte se taky zavoláním na 605 222 007 a nebo svůj vzkaz nahrajte kdykoliv a velmi pohodlně do naší krásné, žluté, jak bylo řečeno, svaté mobilní aplikace. My dva jsme v přesýpacích hodinách, mluvíme ve 2 rovinách, z nichž nás jedna tiše táhne ke dnu a písek umývá, tak se snaž cítit ve 2 hladinách, jednu si navždy ukryj v hlubinách a v druhé vyrej naše jména na sklo. A co když se čas prolíná a tahle jedna vteřina se jinde s jinou protíná, i když jsi tam a já jsem tady. A co když se čas prolíná a tahle jedna vteřina se jinde s jinou protíná, i když jsi tam a já jsem tady. A jako svíčka, když hoří pro 2 zaticha, oceán krásy, co zvolna vysychá, jako pohled, co ti právě visí na víčkách, tahle chvíle a kafe v hrníčkách, já a ty a naše spolu se ztrácíme vždy jak v přesýpacích hodinách, jenže až nám písek vyprchá, nikdo nás neobrátí na začátek, co když se čas prolíná a tahle jedna vteřina se s jinou jinde protíná, i když jsi tam a já jsem tady. A co když se čas prolíná a tahle jedna vteřina se s jinou jinde protíná, i když jsi tam a já jsem tady. A co když se čas prolíná a tahle jedna vteřina se s jinou jinde protíná, i když jsi tam a já jsem tady. A co když se čas prolíná a tahle jedna vteřina
Rádio Impuls. Žijeme muzikou. Českou muzikou. Vzpomínám, když tehdy před léty začaly lítat rakety. Zdál se to bejt docela dobrý nápad. Saxofony hrály umile, frčely švédský košile a někdo se mohl docela dobře flákat. Když tam stál rohatej u školy, my neměli podepsaný úkoly. Už tenkrát rozhazoval svoje sítě. Poučen z předchozích nezdarů sestrojil elektrickou kytaru. Rock'n'roll byl zrovna narozený dítě. Vzpomínáš, taky stužila a nedělej, že jsi jiná. Taková malá pilná včela, taková celá sametová. Přišel čas a jako náhoda byla tu beatová pohoda. Kytičky a úsměvy sekretárok. Sousedovic baby Milena je celá blbá Boba Dylana. Ale to nevadí, já mám taky nárok. Starý, mladý nebo pitomý mlátili do toho jako my. Hlavou plnou Londýna nad Kremží. A starý, dobrý satanáš